Zdravím YouTube, já vás vítám u videa, kde jsme se s mým kamarádem Zdeňkem vydali na túru do Brd na jednu noc. Jo. Takže si vemte něco dobrého k pití a jídlu a jdeme na to. Dámy a pánové, mám na zítřejší túričku vybaveno spíš. A jediný failík, který se stal, je, že tady nahoře přes ty přesky a dole ještě, že na tom baťohu, tak tady má ještě, k tomu je ještě taková jakoby přídavná kapsa, kterou jsem si samozřejmě zapnul doma, takže ji sebou nemám. To znamená, že spacák, který jsem si chtěl dopředu původně, si musím dát na stranu a to znamená, že se mi bude převažovat trošku baťoch. Takže budu mít jedno rameno pěkně zatížený, druhý vůbec, protože tady mám 400 gramový dron a tady mám třeba 5 kilový spacák. Topka. Ne, jak to zvládnu, ale jako je to škoda, no. No jo, no, co se dá dělat, tak zítra se uvidíme. Čus. No a tak jsme vyrazili na cestu do Brd. Tak co, Zdeňku, jak se máš? Jak, vole, na se mám. To je, vole, to je prostě týrání tohle, jako. Týrání nevinných zvířat. Ne, prostě, ale jako vem si to, jo, my můžeme cokoliv, ty vole, dělat, cokoliv. Konec školního roku, má být pohoda, má být klid, má být prostě chillec. Ne, všichni chodí na akce a všechno, ale ne. Poprvé zažíváš pravou turistiku. No, to si s turistikou. A to jdeme jednu noc, ty vole. Pod Čirák. Jako, všichni akce, všechno, a ne, vole, dva ti z Dubna, si prostě musí říct, že půjdou na túru. To se ještě bude mít hodně podle takových keců debilních. 40 kiláků dohromady. Ale uvidíš, že večer to bude fajn u toho ohýnku. Jo, že tam víš co, ale tam mě může dovízt auto i autobus, ty vole. Přiblížit aspoň. Může, no. Můžeš se s autobusem, vole, já se tě nenutím. Já jsem šel na toho, Zabil jsi Šneka, ty na Šneka, no. Ne, já jsem mu zničil dům, já jsem ho nezabil. No, ty jsi mě udělal bezďáka, ty jsi jak náš stát, ty vole. Došli jsme do našeho krásného města Příbram, kde jsme si koupili birela a na chvilku jsme tam poklábosili u jednoho rybníka. Prostě výlet na pohodičku. No a pak jsme pokračovali v chůzi dál. Jak se máme, Zdeňku, jdeme. Teď dobrý, teď jsme měli hoďku, pauzičku, dali jsme si pivečko, dálko samozřejmě, jo. Ale když jsem tohle dal na zároveň, tak jsem si říct, no ale dobrý. Dávám tomu 20 minut a na to tady, já si lehnu a půjdu spát. Tak jo, já půjdu sám. No a samozřejmě se vám nemohlo zapomenout představit našeho velice dobrého kamaráda Milana. Milan je, prosím vás, hrozně drahocenný pomocník při velice dramatických situacích. Tak se prosím seznamte. Takže, dámy a pánové, tohle je náš největší pomocník při našem cestování. Jmenuje se Milan, seznamte se, diváci, to je Milane psu, diváci. A to dneska bude náš největší zachránce při večerním vykonávání potřeby někde v lese. Jo. To bych tomu dodal, no nic, prostě dvouvrstvej, dobrý, za pár korun, hajzl papír, vole, z Lidlu, který bude potřeba, vole, protože oba dva se bude muset To z toho vole. Teď asi. No, tady vidíte, že nepřizpůsobiví občané kradou dřevo ve velkém. Teďka ještě nás čeká nějakých 15 kilometrů, jestli nekecám. Měli bychom jít 20, máme za sebou tak 4. Nebo nějak tak, cca. A potom máme ještě, hlavně, že s sebou mám ten mikrofon, který nepoužívám, že jo? No a co by to bylo za výpravu, kdybych s sebou neměl svého drona? V žádném mém videu nesmí chybět samozřejmě dron. Jsem připojen tady k baťohu, takže budou samozřejmě záběry tam z oblohy. Posadím na nějakého ptáka tu kameru, vole, budou záběry. Oh yeah, boy! Yeah, boy! Kam jdem, pane Zdeňo? Jdem tam. Teď to není vidět, že tam do těch lesů. Tak tam bude naše cílová destinace někde.
Jsem přespat, vole, v Hornickém muzeu v dole, vole. A my jdeme pokračovat, máme ještě docela dost před sebou. A už máme kolik? Máme skoro 11 hodin, 11. A jak jsme tak šli, tak jsme se pomalu, ale jistě blížili k lesu, kde budeme tuhle noc nocovat. No, abyste si nemysleli, tak my jdeme sice 20 kiláků jenom, jo, nebo nějakých 20 cc a to bude, ještě budeme trošku obcházet, nebudeme to, takže to budeme mít prostě přes 20, ale hlavně my to jdeme na pohodičku, my nejdeme žádnou štreku, prostě nějakých 40 km. Minulý rok s Martinem jsem právě šel 46 asi a půl. A jsme šli na rekord, nebo na rekord, jakoby na co nejvíc jako kroku nebo co nejvíc kilometrů ten den jsme šli. To tentokrát neděláme, tentokrát se chceme i vyspat v přírodě trošku, takže jdeme prostě na pohodičku a nějak tím způsobem tam chceme třeba odpoledne do 5. Záda zlitý jak syn. Třeba do 5 do odpoledne, do večera tam chceme být na tom místě. No a po dalších jednotkách kilometrů jsme došli konečně k lesu, kde jsme si za odměnu dali druhou přestávku, a to tentokrát na obídek, který jsme s sebou měli, a to nic jiného než křupavé pečivo. Takže pauzička, #2. Ty vole, chci se napít, najíst všechno. Já se chci nažrat, akorát budu asi ve stoje. Podle mě nejsme na té cestě, na které máme být, ale jako vede tady nějaká cesta. Jo, počkej, to možná povede, já nevím. To je jedno. Prostě podle map tady má vést cesta, tam někam dozadu a samozřejmě nevede, takže to nějak prostě tady prolezem. Takže asi tak. Jo, jinak, já jsem si chtěl koupit vodu, nejlevnější samozřejmě. Vůbec jsem se nekoukal, jestli to je perlivý nebo neperlivý, že jo. A modrý je perlivý, modrý je neperlivý a zelený je jemně perlivý. No a samozřejmě, co se stalo, jsem si koupil nejlevnější vodu, která je jemně perlivá a všiml jsem si toho dneska ráno. Takže mám 4 litry jemně perlivý vody. No. To se řeší bez nic. Nic, jdem papat. Vidíme Zdeňu v jeho přirozeném prostředí. Na to můžu mít, vole, i toho, vole. Jo, to fakt vypadá krakonožská hůl, vole. Podla, vole, posvátné, ale to je jasný mák, tak toho nebudu rušit. No nic, my vyrážíme na správnou cestu, kudy máme jít. Takže my se teď nacházíme někde úplně v háji, v lese. Vůbec nevíme, kde jsme. A Já to vím. ještě k tomu nám teďka kamarád volal, že jemu přišla výstraha, že můžou být extrémní bouřky. Takže jsme kde? Jsme v prde. Jsme v Kozičíně a pak budeme v prd. Ano, přesně tak. Ne, já si dělám srandu. Máme tam když tak po cestě ještě jednu, jakoby je takovou jako střížku, takže úplně v pohodě, kdyby náhodou něco, teďka tam nic není, takže v klidu chcát nemělo, což se samozřejmě každou chvilku mění, že to počasí, a kdyby náhodou začalo, tak máme prostě po cestě ještě tam jeden takový úkryt, takovou střechu prostě, kde se teoreticky můžeme schovat a teoreticky i přespat. Takže pokračujeme. Ano, vím, že to ze mě chčí prase, ta voda, ale to, když jdete v lese s 30 kilama, možná více na zády, tak to je jasný. A nastal čas vyndat moji tajnou zbraň, která váží 400 gramů a mám ji celou dobu připojit na baťohu. Vzal jsem si, že normálně brýle na sebe, ovladač do ruky a Dorončo před náma, že jsem viděl, kam letím. Co se nestane? Ten málem zapluje do bažiny. Tamhle někde tady. A já se tam přerazím málem o větev, takže... Jo, my jdeme celou dobu jdeme úplně v pohodě, vole. A když máme přijít záběr z dronu, tak se dokážeme na nejhorším místě vybrat záběr z dronu. Zřejmě vybereme fakt na nejvíc demoličním místě. No, ty vole. A oba dva se máme rozbijeme na Byl tam menší problém s tím dronem, hned se dozvíte proč. A nyní si vychutnejte Zdeňkovu užitečnou a ponaučnou vsuvku. Chceš nám ještě Zdeňku něco důležitého vyřídit? My jsme okolo toho tam teďka šli, ono to tam nebylo vidět, já jsem chtěl nechtěl zkrátit řeči, no.
Já si myslím, tam byl jaký sesunutý kameny poslohu. Já si myslím, že kdybychom to dali do Google AI, tak nám to řekne, že tam stál nějaký hrad z dob Karla 50. Který tady žil před miliony let a že ten hrad vlastně na něj zaútočili kvakonoši, kteří vylezli tady z lokálních bažin, tady určitě někde budou. A že vlastně ten hrad obsadili a obsadili i celý vlastně jako Česko. Kámo, trošku rychleji mluv, mě už bolí ruka. A pak mi to půjč. Jo. A teda, že pak ty kvakonoše vlastně vyhladil ten meteorit, který tady spadl z těch dinosaurů. No a právě jako něco takového by nám to řeklo. Takže pokud jdete do přírody, tak z toho je ponaučení. Berte si knížky a použijte oficiální zdroje, nehledejte si nic na místě přes Google. Kdybychom si vzali nějakou kamennou knížku, tak to by nám možná pomohla víc než Google, ale tak to už je naše chyba, no, že jsme se tak dobře připravili. Takže dámy a pánové, tady jsme našli tu posvátnou bažinu, ze který vylezli kvakonošové. Vlastně můžete vidět, že uprostřed je díra a oni z té díry takhle vylezli nahoru a vlastně jako zaútočili na ten hrad. Kámo, to jsou fakta, tyjo. To všechny budu hrozně zajímat. No, teď vlastně jsou pozůstatky toho hradu. Teď jsou ty stavební cihly nebo kameny. A oni to prostě kradli, no. To je Parchanti. Historie. Hrozný. Vám tady prostřihnu. Zapij se třeba. Jenom abyste cca věděli, kudy jsme šli, tak my jsme se vlastně s Příbrami dostávali pomocí hlavní cesty do Orlova. Orlov jsme obešli trošičku lesem, protože byl vedro, abychom nebyli celou dobu vystaveni sluníčku. A z Orlova jsme šli vlastně kolem té vodního díla Pilská a z vodního díla Pilská jsme šli dalších x kilometrů prostě směr na jakoby Rokycany, který se nachází až za lesama, ale šli jsme tím směrem a spali jsme u takový vlastně oblasti, kde trénujou prostě vojáci armáda České republiky. Ale zpět k cestě. Právě jsme pokořili půlku naší tury a vydali jsme se na tu druhou polovinu. Jmenuje se to vodní dílo Pilská dokonce, ne vodní nádrž. Kouká tu, jak možná slyšíte. Takže s dronem tady asi nic moc neudělám. Nic, my si chvilku oddáchneme a budeme pokračovat dál. Mrtví jsme. Mluv za sebe, jo? Jsme v půlce, takže dobrý. Yes. Bolí mě ramena. Po kratší pauze jsme vzali opět batohy na ramena a vydali jsme se na dalších necelých 10 kilometrů, které byly ještě před náma. Já se musím říct, že se na těch trasách miluju, nebo celkově venku v přírodě. Je prostě to ticho. Ještě lepší, když je vedro, tak je větřík a prostě pohodička. Nic jiného neřešíte, než kudy máte jít, pití, jídlo, takovýhle občas a kde se utáboříte. To je tak jako všechno, co řešíte prostě. Žádný starosti, žádný věci navíc. Prostě tomu je v té túře. Stačí jeden den prostě vypadnout někam do přírody a úplně, nevím, jak stačí jenom jít, úplně jak jdete, tak prostě úplně cítíte ten dopamin, no. Takhle vypadá štěstí, jo, jenom tak jako. Takhle vypadám celou ne, jako, že se vám vyplavuje prostě fakt hodně dopaminu a jste prostě rádi, že jdete, akorát mě bolí ramena jak prase, ale to je úplně jedno. No, takže to jsem tak jako chtěl říct, že to je super, doporučuji vám určitě se někdy vydat aspoň na ten. Nemusíte s přespáním prostě jenom jít do lesa na půl dne, třeba na den. A jenom se kochat, třeba klidně přemýšlet něčím, nebo klidně nepřemýšlet ničím, jenom řešit ten les. Nás čeká ještě asi 8 km. Jak jsem zmiňoval pár minut zpátky, teďka se dozvíte, jaký vlastně problém byl s mým dronem. Nezívej mi tady. Bohužel nahoře je hrozně moc velký vítr a dron byl tak jako, místo takhle byl jako fakt nakloněný takhle, jo, abych vám to takhle, tak místo toho byl fakt jako nakloněný takhle, takže by záběr byl úplně jakoby nakřivo, jako hodně. Jsem chtěl se podívat hlavně
co je jakoby nahoře nad lesama, jako kde se vlastně nacházíme. A třeba natočit i nějaký jako, to je okolí jako ze zhora. Říkám, bohužel prostě moc silný vítr a dron mi psal, že to není úplně OK, takže jsem radši slítl dolů zase. A jinak nás, teďka jsem se koukal, jako jsme si chytli signál, zbývá nevím 6 kilometrů. Jo. A nějaký 2 hodinky cca, jo, bez přestávky, to znamená, že si dáme ještě určitě jednu přestávku. No, takže 3 km, já bych to viděl 3 a 3, ideálka. Pokračujeme tudyma takhle a jdeme furt dál a dál. Kámo, víš co? Já nevím, jestli ten content bude vůbec zajímavý o tomhle. Uvidíš, až to budeš stříhat. Uvidím, až to budu stříhat, jako, buď to vydám nebo na ten. Padáme do bahna, jo, jako lámeme se o klacky a všechno možný, takže to... Já mám prostě ten dron a jsem vyřešil úplně nejvíc prostě. Nejvíc stopů přidělaný prostě na straně baťohu. No a jelikož se nacházíte takhle někde uprostřed lesa, tak tam nebejvá občas na nějakých místech dobrý signál. Takže se nám samozřejmě stalo, že jsme se trošku zašli a nebylo to jenom kvůli signálu, ale bylo to i taky kvůli cestě, která po většině místech byla fakt jako pěkně hnusně zarostlá a ani jsme si vlastně neuvědomili, že tam vede nějaká cesta, která v mapách byla vyznačená. Takže jsme si zašli třeba na víc, nevím, 500 metrů, asi něco takového, což není zase tak extra hroznýho, ale není to nic příjemného, když máte za sebou nějakých 15 km, zbývá vám asi 5 km do cíle a máte na sobě asi 30 kg věcí a táhnete to už skoro celý den. Tak jsme si se Zdeňou trošku zašli. On to je všude jaká zarostlý neskutečně. Takhle. Když se podíváte, tak takhle jako, to prostě minete úplně duše. Tak počkej, já se podívám. Takže poslední zastávka, já si tady kusím zalítat s dronem. Tady to vypadá v okolí, že by nemuselo tolik foukat teoreticky nahoře. Zkusíme to a uvidíme, jestli se povede nebo ne. Jdu vyslat. A hádejte, samozřejmě bohužel zase foukalo jako prase. Prostě bohužel se nám to na ty záběry počasí nevydařilo. No a co si budem? Po 20 kilácích, x hodin nošení baťohů z 30 kg po lese a natáčení a lítání s dronem jsme dorazili na náš kemp, který byl ta malá chaloupka. Bohužel byla zamčená, co jsme s tím trošku počítali, ale naše pocity... Dámy a pánové, jsme v cíli. Zendo, tvé pocity? Ale neslyším. Ale jsou tady. Chaloupka tam pomalu objevuje, obáváme toho dost a jdem si utábořit, napít, pak najíst. Ale musím říct, že tady vypadá hezky. Ohýnek, přístřešek, bouda, jak podle mapa, že? Ten to má fakt dost. Hnedka, co jsme dorazili, jsme vyndali jídlo, pití a šli jsme se podívat, kde vlastně budeme vůbec spát. Ve stylu jídlo. Já si dávám arguse. Tady potom si uděláme ohýnek. A tady dneska budeme spát. Asi přemýšlíme, že budeme spát takhle vedle sebe tady na zemi, protože na stole ani na lavicích to není úplně asi v topu. Ze stolu můžeš spadnout a není to úplně nízko a lavice je moc úzká na to spát. Ha! Dobrý. Na zdraví. S pacákem. Rozdělili jsme oheň. Zajatej nejvíc profesionálně rozdělává oheň. Nebo spíš rozdělává. On už rozdělaný byl, ale udržuje a přidává palivo. A my tu máme už takhle připravený krásně nocleh. Moje spaní, Zdeňovo spaní. No a dneska to je naše přežíváníčko, no. Jinak počkáme, až se setmí, budeme se koukat asi chvilku na hvězdy. Takovou romantiku si uděláme, viď? Hashtag no homo. No a nastaly takový 2 problémy. Jeden trošku větší a druhý takový menší. Jeden z těch problémů byl, že jsme absolutně neměli žádný signál. Takže kdyby se, nejdej Bůh, cokoliv stalo, tak
prostě máme smůlu a musíme použít aplikaci Záchranka, která naštěstí funguje pomocí GPSky, takže vlastně na ten signál jako takovej internetový nepotřebujete. Ale zase na druhou stranu nemáme signál, nemůžu nic dávat na storíčka, nic, takže já jsem spokojený i docela, takže docela hodně. Ale trošku mě začalo docvakávat, že by byl velký průser, kdyby se nedej Bůh fakt něco stalo, protože nám tam přilítly asi 2 sršně a taková sršeň, když píchne, to není nic příjemného a taky jsem jantar a nevzal jsem absolutně žádný prášky proti reakci nějaký a tak dále, takže po naučení pro příště prostě lékárnička je docela základ, když jdete někam jako mimo civilizaci a nemáte vůbec žádný signál. Jenom s tím signálem my jsme vlastně se Zdeňkem šli o trošičku nahoru, jakoby po té cestě, kterou jsme přišli, tak jsme pokračovali jakoby nahoru, třeba nevím 400-300 metrů a tam na jednom místě byla fakt jako jedna čárka signálu, takže jsme zavolali Martinovi Žitníkovi a on nám prostě řekl, jak zpátky, protože jsme si to chtěli zkrátit a taky, aby nás vyzvedla, tak to vám ještě řeknu. A druhý problém, co byl, tak bohužel nám nevyšlo koukání se na hvězdy, protože bohužel už je dá trošičku čero, takže musím blesk, ale na hvězdy to opravdu nevypadá, protože prostě mraky se rozhodli, že budou vykonávat svoji práci a že prostě budou oxidovat teďka na obloze. Takže bohužel si žádnou romantiku tady ze Zdendou fakt neuděláme. No, bueno. Se mějte a čusem. Mějte si v postýlce, měkoučký, příjemňoučký. Takže místo koukání na hvězdy jsme se Zdeňkem kecali ještě u ohně a potom jsme šli nakonec si asi kolem 10. 11. večer zachumlat do spacáku a šli jsme to zalomit, ať se trošku vyspíme. A jak jsem zmiňoval už pár minut zpátky, stanovali jsme, nebo spíš spali jsme u oblasti, kde mají vojáci výcvik. No a to jsem opravdu netušil, že trénujou takhle v noci, takže kolem půlnoci, 1 hodiny ráno jsme prostě slyšeli, jak tam trénujou, jako nestříleli nebo takhle něco, ale spíš tam jako dunělo něco, jezdila tam nějaká jejich technika, takže to je tak jako jediný, bohužel to natočení nemám, protože jsem byl natolik mrtvej, že jsem ani nevnímal pořádně, co to jako opravdu je a prostě jsme si toho nevšímali, nebo snažili jsme se toho nevšímat a spát dál. A druhý den ráno jsme se krásně probudili bez toho, aniž by nás probudilo v noci nějaký zvíře, který by nás odlizovalo. Dobré ráno. Je 23 a nám krásně začíná svítat. Ještě jdem na chvilku hajat. Jsme zničený oba dva. Docela. A tak jsme si ještě se Zdeňkem na takovou půl hodinku lehli, abychom ještě trošku něco naspali, protože jsme se moc dobře nevyspali na té zemi. Správný zálezáci nenechávají po sobě žádné odpadky. Tak jak jsme přišli, tak odcházíme. Nic, máme 7:40 a my jdeme na dalších 10 kilometrů, abychom se vrátili zpátky, takže... A snad nepotkáme... Budete po asfaltce, takže by to mělo být lepší než včera. No a snad nepotkáme lišku, která tady v noci vřískala. Jo, liška tady v noci, to jsem nenatočil, no, to nějak... Ale... Volili jsme včera Martinovi, máme... Ten má v poznámkách, Zdeněk má v poznámkách, tak ne souřadnice, ale odchytný body, kudy máme jít. Trasu přeříkanou. Ano, trasu přeříkanou, takže je to teďka hodně na něm, jak mi řekne a to vyrážíme. No a teďka přijde ta věc, kterou jsme domluvali s Martinem po telefonu, právě ten večer, kde jsme měli problémy se signálem. A to je ta, že jsme se domluvili, že právě v tom Orlově, kolem kterého jsme procházeli, se dá krásně zadarmo zaparkovat. Jak jsem říkal, tak jsme si dali sraz u právě té vodní nádrže, té Pilský, a aby nám prostě ušetřilo pár desítek nebo pár jednotek kilometrů
do Příbrami, protože my jsme se Zdenkem už fakt nechtěli jít zpáteční cestu a byli jsme fakt rádi, že nám tam takhle přijel naproti a vyzvedl nás. Zpáteční cesta nám fakt utíkala pěkně rychle, byla to prostě pohodička, ale potom nám to zpestřilo něco, co jsme opravdu nečekali. Teď se nám teďka... A jo. Dámy a pánové, teďka jsme svědky vojenského výcviku. Jedou za náma, couvej k nám. A to taková, v polovině cesty na vodní nádrž jsme potkali vojáky v oficiálním výcviku, což mně se osobně ještě nikdy nestalo, Zdeňkovi taky ne, a jelikož jsme v Brdech, prostě oblast, která je, jakoby to je vojenská vlastně oblast, kde ty vojáci opravdu trénujou, tak nás prostě, dalo by se říct, z křižovatky, na kterou jsme přicházeli, vyjel konvoj, tam Tatra velká a takový prostě 2 zelený auta, větší nějaký Toyoty, nevím přesně, co to je za auta. Samozřejmě vojáci prostě v plný výbavě. Zašli jsme třeba, nevím, 10 metrů za ně a ty vogo, to sam pěkně šilo, jako. Jelikož se nacházíme v Brdech, tak tady mají vojáci teďka právě výcvik. Mě zajímá, jakou dělají taktiku. Jo, jako bylo to zajímavý, jako vidět neoficiální akci, trénink prostě vojáků opravdu v Brdech, tak je jako mazec, to jsem ještě nezažil. Takže tímto vojáci vás zdravím. Vodní nádrž jsme měli opravdu už na dohled, zbývalo nám asi 5 nebo 3 kiláky, tak jsme to tak nějak už docházeli. Kde pak jsme? Jsme u našího oblíbeného vodního díla Pilská. Jdeme Tak se jsme vykoupat. dorazili na cílovou destinaci, kde se máme sejít s Martinem. A jo, máme toho dost. Šli jsme to 2 hodiny místo nějakých 5, takže jsme to zkrátili honem. A jsme tady první a jsme na místě. No a jak jsme tam přišli, tak jsme tam chvilku čekali na Martina, protože nás trošku přešel, trošku jsme se tam minuli. Pozdravili jsme se, řekli jsme si, jaký to bylo a pomalu jsme šli zpátky na parkoviště a jeli zpátky na Inter. Tímto vlastně jsme zakončili krásně školní rok, takže jak si zpříjemnit poslední dny školního roku než prostě vycházkou 20 km do lesa, do Brd, tam přespat a druhý den vidět oficiální výcvik vojáků České republiky. Jako co si víc přát, si myslím, že to bylo dobrý dobrodružství. Každopádně pokud byste měli zájem o další takové videa, tak určitě napište dolů do komentářů, jaký byste si formáty třeba představovali, jestli vás takové formáty baví. Tímhle s tím se s váma asi loučím, budu rád za komenty nějaký, budu rád za sdílení, like, subscribe a zvoneček, znáte to. A pokud byste se nudili, tak se můžete podívat na video, jak probíhá takový závod TFA, což je nejtvrdší hasič přežívá. Tak jo, a u zase nějakého dalšího kontentu a nejlépe u nějakého pěkného videa se zatím mějte. Čus!